Kámo, ne! Co se teď stalo? Dneska si, kluci a holky, opět zahrajeme vaši oblíbenou hru Scary Teacher 3D. Jdeme na to. Startujeme první prank dnešního videa, kluci a holky, a budu velice rád, když na toto video zanecháte svůj palec nahoru. A když tady bude takových 20 tisíc lajků, děláte mi velkou radost. Nicméně tentokrát tady máme nějaký halloweenský téma, protože tam byly nějaký netopírci. Zdravím Ataka, ahoj Ataku. Každopádně, kluci a holky, nevím, co přesně tady v tom pranku mám dělat, ale mám jí překazit nějaký překvapení, nebo něco takovýhleho, nějak tak jsem to pochopil, protože ona dělá nějaký netopíří překvapení tady na toho Francise, na toho svýho manžílka, milence, nevím, co to může být všechno, to je asi manžel i milenec v jednom. Nicméně, my se na to jdeme vrhnout a tady nejspíš budou ty netopíři a já to musím nějakým způsobem překazit, ale jakým? Jako on má rád netopíry? Ty není milenec, nebo co? Jakoby, já vím, že ona je taková šáhlá, taková divná, ale nemyslím si, že někdo má reálně rád netopíry. Dobře, možná a tak. O tom už jsme dneska mluvili, ještě jednou tě zdravím, čau. Každopádně, co je to sakra za překvapení? Jakoby, ne, ona si všimla toho, že jsem to otevřel. Ne. Krásně začínáme video. Já se ale nevzdávám, kluci a holky, a vy tady to video rozhodně sledujte až dokonce. Jediná věc, která mě, kluci a holky, napadla, je to, že zaměníme ty falešný plastový netopíry, nebo gumový, já nevím, z čeho ty netopíři jsou, prostě ty falešný netopíry vyměníme za reálný. Ale kde já mám sehnat reální netopíry? Okej, proskočíme tady no dobře, tak neproskočíme, teď tady proskočíme okno. Pro jistotu ji nebudu znovu otvírat, protože předtím to neudělalo úplně dobrotu. A počkej, ona tady někde kráčí, já ji tam vidím, ona tamhle kráčí. Ona tamhle vykračuje si. No, já něco potřebuju, ale něco tady rozhodně musí být, co budu potřebovat. Jenže co? Ne, ona jde do kuchyně, ne, nelesem, o, zápalky, že bych si za zápalky, o, parádička, máme zápalky, jo, díky bohu, ona sem, díky bohu, nejde, jde asi někam jinam, takže já tady zavřu pro jistotu, kdyby nás náhodou viděla, vyběhnu tady nahoru a pokud se nemýlím, tak tady na ten prank budu potřebovat klec, a dobrý den, pane klec, no dobře, ale teďkon kde já mám sebrat netopíry, pane bože, kde mám najít netopíry, jako v kontejneru jsou, nebo kde jsou? Já jako vůbec nevím. Počkej, střecha. Můžu jít na střechu? Na střechu asi úplně nemůžu jít, pokud se nemýlím. Nebo můžu? Počkej. Nemám se nějakým způsobem čirou náhodou dostat na střechu? Počkej, jak se mám dostat na střechu? O, kamo, já dobře levituju? Dobře? To jsem úplně nečekal, že udělám takovejhle fígl. No ale já si musím dostat na tu střechu a tady tím způsobem se na tu střechu asi úplně nedostanu. Počkej, já potřebuju, možná, kluci a holky, budu potřebovat tady ten žebřík a já, podle mě, ty netopíry musím najít a chytit tamhle v tom komíně. Takže já si tady beru žebřík, děkuji, a jdeme ten barák zase obejít. Kluci a holky, podle mě to reálně nepůjde, tohle to se nemůže povíst. Kdo kouká na všechny moje videa a hlavně na videa ze Scary Teacher 3D, tak ví, že jsem tady s tím žebříkem měl docela velký problémy. Jo, a taky musíte vědět, že v popise videa máte odkaz na tady ty nový čepice, dámy a pánové, pokud chcete tady tu novou čepici, nabíhejte do popisu videa, objednejte si a budete patřit do naší silný opičí rodiny. Prosím, ať ten žebřík můžu položit normálně, prosím. Nice, dobře, počkej, žebřík funguje, nice, dobrý. Skoč na střechu, paráda, jsem na střeše a prosím, ať jsem sem nelezl zbytečně. Moje intuice mě možná zklamala, pokud to nepůjde udělat, a podle mě to půjde udělat, dáme sem, yes, ono to jde. Nice, paráda, dámy a pánové, ale počkej, my musíme nějakým způsobem. Ajajaj, já mám přece zápalky, já jsem sebral zápalky, takže my musíme nějakým způsobem vyčoudit ten komín, aby se ty netopíři, super, tady je zavřeno, aby se ty netopíři dostali do té klec, takže já tudy vyskočím, počkej, ne, ona je tady, ona nás nevidí, počkej, co se děje, kam ona nás nevidí, what, okej, dobrý, tak to si myslím, že asi úplně není jakoby moc funkční tato videohra. No jen vypadni, běž na ty dveře, vypadni, přesně tak, zabouchni za sebou, tak. A já tady musím asi tohleto zapálit, nebo tohleto? Co, něco tady musím zapálit, ne? Yes, paráda, nice, a máme netopíry, dámy a pánové, máme netopíry, běžíme opět na střechu.
hrníček, nepotřebuju, všechno to zahodím. Prosím, ať to stihnu, protože docela dlouhou dobu jsem se tady to snažil, dámy a pánové, udělat. Takže pokud teďkon jsem to nestihl, tady ten prank, a už nebudu mít čas cokoliv dělat, tak to bude velmi špatný a já budu velmi naštvaný. Vypadá to, že jsem to stihl, netopírci, pojďte ke mně. Ataku, na chvilku si vypočím tvoji komunitu, děkuji. Tak, a využiju na tento prank. Tak, dáme to sem, prosím, ať se to povede. Zavři tu krabicu. A rychle zdrháme, tady to můžu nějak to zasnout, jo, můžu to, nemůžu, kde, ty vole, já jsem se teďko extrémně lekl, prosím, ne, ty vole, ne, já jsem ten prank dělal strašně dlouho. Já se nevzdám, jo, další pokus. Kámo, ne, co se teď stalo? Mně ten žebřík odletěl úplně přes celý barák. Počkej, co budu dělat, pokud ten žebřík zůstal na střeše? Ten žebřík tady nikde není. What? A jak se já mám teďkon dostat na tu střechu? Počkej, tady byl ještě jeden žebřík, pokud se nemýlím. Ty vole, ne. My tady máme ještě jeden žebřík, dobře, tak já vylezu ven, vypůjčím si ho tady ze zhora, paráda, jde to, a položím ho opatrně tady, prosím. Kde je? Kámo, tady, aha, pěkně, no, tak co teďko, jako já s tím mám dělat, ten žebřík jako potřebuju, halo? Tady ho položím. Ne! Pane, bože. Tohle to nemyslíš vážně. Žebříku, jeden blbej. Vrať se zpátky. Pojď k mámě, pojď k tátovi. Tak. Paráda. Polož to tady na zem. Co? Já to musím restartovat, já to musím hrát od znova. Pokus číslo 485. Co to bylo? What? Znova! Nedělej! No, pěkně, super, dneska se to natáčení fakt daří, dneska je to fakt super. Pane bože. Kde je ten žebřík? Proč je tady? Proč zase spadnul? Beru si tenhle, já nevím, co mám dělat! Tak, aby to šlo normálně, halo, prosím! Počkej, teďko, tak teď nic. Tady to položím, bo já nevím, co mám dělat. Ne, pojď sem ke mně. Polož ten žebřík normálně, halo, videohro, co ti je? Co máš za problém? No, super. Co mám jako teďkon dělat? Zase mám jenom jeden žebřík. Žebřík položím na zem a on mi... Proč? Ach jo, to je hrozný. Pokus číslo... Nevím, neumím počítat. Prosím, dejte mi za toto trápení odběr a zvoneček, nebo už v životě tady tu hru nezapnu. Ježiši, prosím, ať mě nechytne, ať tady to půjde normálně otevřít, ať tady půjde vzít tady ta krabice, ať se tady nese tu o tu retardovanou židli a já na... Čau. Já na to nemám. Ahoj. Čau. Uvidíme se zítra.